A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Janek Ledecký. Janek Ledecký, zpěvák, textař, skladatel. V poslední době dokonce bych řekl kuriozní skladatel, protože muzikál Hamlet se hraje v Japonsku, že jo, dokonce. A co je na tom kuriozního? No, v Japonsku se to od českýho moc nehraje, nebo od českých skladatelů. Druhá věc je, předtím to mělo úspěch v Koreji, jestli se nepletu. Čili měl by si se nad sebou zamyslet, protože se sebe stává výrazný asijský autor, jako. Ale my tady máme ukázku z toho Japonska, jo. Že jo, aby jsme to mohli dokázat, protože takhle kecat o Japonsku může každý. Ale tohle je přímo z Japonska. To je z premiéry? To je z premiéry. No, skutečně je to Japonsko. Čili Hamlet v Japonsku. Hamlet, Claudius, Gertruda. No, ono je důležité, že tam budeš vidět ty, protože jinak by to mohl pustit každý, že jo. Říkat, to je můj Hamlet v Japonsku. No, a jak se to, prosím tě, stalo, že se to tam dostalo do Japonska? No to je shoda, takový souběh jako spousty náhod za sebou, no. Mohl bys říct jenom ty nejdůležitější? Tak přímo teda do toho Japonska se dostalo, protože korejská producentka... Už jsme v Koreji. Už jsme v Koreji. No ta na tom 4 roky pracovala. A ten úspěch v Koreji, ten ale vzniknul tak, že viděli to pražské představení? Ne, dostala se k těm DVD. DVD. A oni už hnedka na to první, protože ona umí skvěle japonsky a má tam jako nějaký vztahy dobrý, tak tam pozvala na tu první premiéru lidi z toho production. Toho production je taková japonská druhá největší produkční společnost filmová, divadelní. A oni přijeli na první premiéru, pak přijeli, když byla druhá, na druhou, na třetí, na čtvrtou. Takže 4x oficiálně. A protože Japonci jsou takový jako opatrný, tak přijeli 10x tajně. Ještě 10x tajně? Ještě to je zajímavý, že elektrárny odflákly a u tohle jsou tak pečlivý. Čo? Přijeli, to bude jiná firma. Jiná firma. A přijeli a 10x zkontrolovat, jestli prostě tam jsme na ně nenasadili kompars, prostě, který by jako tleskal a jo, takhle, jestli to nebyla klaka jenom, ten úspěch a tak dále. Pardon, ale tak to je premiéra teďko už po těch elektrárnách vlastně. To je teďka po... No. Jo, já když to teda bouchlo v té Fukušimě, jak jsem si říkal, tak to je konec. Prostě, konec to teďka z toho sejde prostě, protože nikdo do divadla chodit nebude, ale... Tam se tak nebere, no, v Japonsku. Ty ale teďko chystáš znovu Hamleta zase v Praze, viď? No. A to budeš pořád dělat Hamleta, jako, nebo jak je to? No ne, ale já v Praze ještě nikdy neviděli tu světovou verzi. To je verze, kterou jsem dal dohromady. Počkej, tady byla normálka, ta první, pak byla americká. Ano. A teď bude světová. No, a ta americká, ta byla ale v angličtině. No. No. A právě, že teď jsme ji jako po těch, že v té Koreji už to mělo něco, skoro 500 repríz, tím japonském už jsme prostě přes 500 tam, tak máme prostě nějaké zkušenosti a někam se to pohnulo. A tak to chceme v Praze teďka ukázat v češtině, no. Jako a taky, že to uděláme teda. To, co se dělalo venku, že to taky bude v Česku. Hele, a já si pamatuju, ty jsi byl vždycky takový maniak na ty hory, to seš pořád? No, právě... V Špindlu ty tam bydlíš, no, právě, tak vlastně, že... Letos je to prostě takový problém, že já jsem byl prostě naposledy, to se úplně stydím říct, ale já jsem byl naposledy na snowboardu, teda nebo na lyžích, to jako vo Vánocích, no. Od té doby jsem... No to je teda strašný. To je hrozný. V kterým roce? Letos. Vlastně loni teda vo Vánocích. No, jako, no. Ježiš, a co tam, co ti do toho vlítlo, nebo? No to Japonsko. Japonsko? No. Ne, to bych neměnil teda, jako to, jako vážně. No a teď tady skončím. No ale ty seš takový maniakální horál vlastně, že jo? No ne, tak ale já jsem tam toho Hamleta napsal, že jo? Na těch horách? Na těch horách, no a Galilea jsem tam napsal a napsal jsem tam Jaga. Ale to jsi tam taky napsal, protože tam pořád seš, kde bys to napsal, když seš furt na horách? A tam se dobře píše. Ne, to já nespochybnuju, ale vím, že ty seš maniakální horál, já tak úplně nechápu ty lidi, co jsou pořád na horách, jako jo. V tom sněhu, nebo to hezký 3-4 dny a koule, nazdár a tak. A
pak zase jako do tepla radši, ne? Já jsem tě taky neviděl na snowboardu už dlouho. Jo, ne, vodní lyže, no. Vodní lyže. Na vlnách, víš. Ne, ale musím říct, že jako... A ty k moři jezdíš rád taky? No, my jezdíme, a letos to bude, myslím, že pojedeme už po devátý na stejné místo, kde je jako dobrý vítr, dobrý revír, windsurfařský. A je to na Levkádě. A ty chceš ten tam, vítr, abys mohl sportovat, jako? No, my si tam vezmeme právě jako člun, když ráno je bez větří, to jsou ty lyže a na wakeboard. A pak se to tam kolem poledního, tak okolo druhého, třetí hodiny se tam jako rozfouká, ten pořádný vítr. Já jdu do hotelu většinou. No a to my vytáhneme ty prkna a... Vy teprve vybíháte z hotelu. A jezdíme, no. No ale na druhou stranu, ty jsi ve Špindlu, nebo kde hlavně, že jo? To je takový, to je domov. To je tak 50-50 s tou Prahou. No 50-50 s Prahou, ale když můžeš, tak seš tam. No kdybych mohl, tak jo, ale teď nemůžu. A nakolik si topíš doma třeba tam? No, nakolik si topím, právě že jsem odjel do Japonska a jsem sebou vzal Jonáše, syna svýho, aby to taky viděl teda. A právě jsme udělali takový jako, jsme se zachovali ekologicky a současně ekonomicky, takže jsme doma prostě stáhli topení úplně na minimum, takže když jsme se vrátili, tak jsme měli prostě zamrzlou vodu, kterou jsme 48 hodin to trvalo, než jsme ji jako rozmrazili. Takže jenom říkám, natolik jsme, jako, tak tam jsme netopili, jak myslel jsem si, jak prostě... No, ale kolik si topíš, když jsi na horách, protože často tyhle lidi mluví o té otužilosti a topí si doma třeba jenom na 18 stupňů a tak, tak mě zajímá, jestli... My tam máme takový krbový kamna, do kterých se prostě jako nadá dřevo a... To ne, já princip... Ten princip znám, ale ne, mě zajímá teplota jako v místnosti, jako no, kolik tam tak míváš na horách? No když sám do toho nadá to dřevo právě, no. Tak docela dost, jako. Tak díky, to jsi mi to řekl takhle přesně. Já jsem to neměřil. Ty si měříš doma teplotu? No i těle, myslíš tuhle jako tělesno? Jako v pokoji? No. No občas se podívám. Když je mi zima, si říkám, Herko, kolik je? A kolik máte? My to až ty mě řekneš, kolik máte nahoru. No ne, podívej. My to máme podle toho, kolik tam nasypem toho dřeva. No já mám podle toho, jak otočím knoflíkem. To ale mě rozdíl. Zajímá ten horal, jako mě vždycky přijde divný, že někdo jde nahoru, třeba tam si topí, že jo. Víš, proč si říkám, tak proč na ně na sněhu, když má tak rád zimu, tak proč si doma topí, že jo. Já jsem na sněhu jenom, když jezdí vleky. Ne, to já vím, a kolik si doma topíš, tak asi. A ty jsi nikdy to neviděl? No, dvě nůše dřeva. Počkej, a to je jedna dopoledne, druhá odpoledne. No jako to spotřebuje za celý den, to jsou kamna, který... Pardon, nůše, myslíš opravdu nůše, nebo je to nějaký vagón takový, který dopravíte? Taková proutěná věc. No, tohle ještě vejšku. Tak takhle, no. To je takhle ne, takhle jako. A proč tomu říkáš nůše? Tak koš tomu budu říkat. Koš, a dva tyhle koše? No. A na noc? No to je včetně. To je včetně? To je včetně, no. Čili ty tam dáš ještě odpoledne a pak každý den ráno? Tam dám večer a pak každý den ráno. A v čem chodí děti doma oblečení? Když ho potkáš, má bundičku? Myslíš toho 1,94 člověka mýho, jako, jestli má bundičku, ten, no, jako, ten... když má bundu, jako. Tak má bundu. To je velký, jako chlapík, no. Ne, chodí v tričku s krátkým, protože ty kamna fakt, jako, topí skvěle. Ale ještě mě řekni, když by seš vlastně dneska bard v té muzice, je tam nějaký posun, si myslíš? Jako já vnímám, samozřejmě si vybírám, protože toho času je málo a jako už si jen tak něco jako douchat jako nepustím. Ne, nepustíš. A nicméně já jsem právě s hrůzou prostě čekal, jako s čím přijdou moje děti, jo. No, jsem čekal, co že se prostě přijde jako revolta nějaká. Jo, revolta proti rodičům. No, no, a teď jsem přišel, Jonáš byl v sedmičce a přijdu a z jeho pokojíčku prostě zepelíni. A říkám, počkej, zepelíni, CDčko máme ve Špindlu a v Praze, kde ta přijde, co pak to posloucháš, Jonášku? A on říká, no to mi tak s klukama ve škole. A říkám, a co pak ještě posloucháte s klukama ve škole? AC/DC, Rolling Stones, a ty, prostě tak, takže já jsem, co se týče vývoje muziky, tak jsem jako úplně klidný, že je spousta jako těch mladých kluků, který mají stejně jako já pocit, že se ten vývoj prostě definitivně jako zarazil u Woodstocku a od té doby už jsou jenom prostě lepší nebo horší písničky se dělají, já teda žádný vývoj nevidím.
No, ty ne, ale druhá věc, jemu taky záleží, na jakou školu chodí, víš. Ten syn. Ten můj syn, no. Myslím, že to byla nějaká jako zvláštní. Ne, zvláštní, tak už je výběrová, sportovní, že jo, nějaká. To byla výběrová jazyková škola. Výběrová jazyková škola, to jsem předpokládal. Brány jazyků se bylo. Zřejmě s akcentací na zimní sporty, že jo, a... Ne s akcentací na ten individuál. Ono se to taky liší, ale tak třeba Justin Bieber. Tak toho si právě jako už po druhý nepustím do ucha. Ale na to mám právo svatý. Jak se hned omlouváš, ale mě to je jedno. No ne, jsi to řekl, jako, jste... že jsem měl pocit, že máte taky vztah jako spolu s Justinem. Já. No, řekl jsi to tak jako opatrovnicky, jako... My s některýma holkama prostě Justina máme rádi. To... Ale jako žádný vztah spolu nemáme. A je to venku. No, ale ne, tak je to fenomén doby, že jo? Pro mě ne, teda. To myslíš vážně, že pro tebe ne? Já to myslím úplně vážně. Máš Facebook. A teď to přijde. Máš Facebook. Ty nemáš Facebook. Já ne. A kam ti máme napsat, že jsi úplně vedle? A jsme u toho právě. Janek Ledecký. Toulavej pes, co nestojí za kopanec, má lepší post respektu, úcty víc než dost. Víc nežli král, co ještě včera pevně stál, a celý svět si jeho přízeň nabíhal. Víš, jsou věci, které musíš zvládnout, s trůnem můžeš se ještě svít. Tvůj otec je tvůj děd, co světem stojí svět, syn se se svým mocem rozloučí. Proč já? Proto se každý ptá. Proč já? Proto se každý ptá. Proč já? Jak to prostě chodí vám? Kůň schromlej tak, že se hodí lera na salám. Má přátel víc, je prospěšnější než já sám. Čím vlastně jsem, když nehodím se jako král? Ten hnut na trůně a ty chceš, abych se smál. Víš, to není žádná výhra plánout, s trůnem můžeš se ještě svít. Tak si toho váš, trochu si užij, snaž než korunou se na vše ubezíš. Dánsko je past, nám nada trůn, lůza rozhoduje, kdo ten hodí se lům. Dánsko je hrob, klíč k moci smrt, tvůr jako arena, kde krt a už nekrt. Máš peněz víc, než lak se utratit se dá, rozumu dost, možná až moc, jak se mi zdá. Strýc při chuti, jinak nalí, že se smetany, být po něm král, to bude kontrast vítaný. Ráno soumrak je pro zemi Dánsko, bílé nevěsty jdou na pohřeb. Slunce mrazí výtek, hrana hlemíždí zpěch a vězeňskou to pak není lobo. Dánsko je spás, návrada trůn, lůza rozdozuje, do pěnhodí se lůn. Dánsko je hrob, jak víš, že jsme tam let. Proč já? Proč já?